Zdarec přátelé, já vás zdravím u dalšího Coinespressa a dneska si uděláme jenom takový rychlej, cenovej, grafovej díl bez nějakých novinek, to si potom uděláme v neděli na streamu. Dneska na to nemám úplně prostor, protože budu natáčet ještě jedno video pro vás, které by mělo vít do konce týdne, čili zřejmě v pátek. Doufám, si to zvládnu. Čili pojďme jenom rychle na graf. Hele, krásná věc, protože nás tady drží ta spodní trendovka. Já jsem mi psal na Twitteru, že 12 tisíc je nových 10 tisíc, to, je 12k is the new 10k, myslel jsem tím, jako, že se nám prostě teďka nedaří s tím Bitcoinem úplně projít tady tou rezistencí těch 12 tisíc, nicméně i po tom, co nás to tady zamítlo, to letělo tady dolů a ten graf vytvořil vlastně higher low, to znamená pořád se nám tady formuje ten stoupající trouhelník a jestli tenhle ten kanál sledujete nějakou delší dobu, tak víte, že stoupající trouhelník to je taková moje oblíbená formace, protože zrovna u Bitcoinu obvykle jako funguje velice pěkně, takže se tady možná nějakou dobu budeme mlátit, ale pak by to snad teda mohlo breaknout nahoru, měli bychom projít těch 12 tisíc. Já teda doufám. Samozřejmě není nikde napsaný, že se tomu musí stát, ten trouhelník klidně může prasknout i směrem dolů, bylo by zase v celku logicky kontrolovat tady ty úrovně kolem 10,5 a, a připomínám, že na CME Futures je pořád otevřený ten gap někde v rozsahu 9600 až uh řekněme 9900, Bitcoin velice rád chodí uh, ty gapy uzavírat. Nikdo pořádně neví, proč je to taková jako magie. Už jsme to jednou rozebírali, obvykle je to kvůli tomu, že tam jak kdyby leží nějaká likvidita nezobchodovaná, jsou tam otevřeny ordery a ti obchodníci si pro tuhle tu likviditu uh, rádi dojdou. Uh, nevím, nejsem odborník na tohleto, žádný trader mi nebyl přesně schopen vysvětlit, proč to tak je. Uh, já si akorát myslím, že není nikde úplně 100% pravidlo, že se to musí stát. Jo? Bitcoin velice rád porušuje všechny svoje stanovené pravidla, takže je dost možné, že třeba tenhle ten gap nevyplníme, že třeba už úrovně po 10 tisíc nikdy neuvidíme. To je otázka. Z mýho pohledu ale krásná, řekněme, jako zdravá struktura, je to vlastně vidět i na denních svíčkách, je to tvoří ten stoupající trouhelník, který to tím pádem bych mohl dát trošku níž, nepočítat ty knoty na těch čtyřhodinovkách, to zase vychází trošku, když v celku jedno, jo? to je to prostě ta úroveň někde kolem těch 12 tisíc, kterou teďka musíme breaknout. V podstatě je to tak, co jsem říkal, že ty bull markety vždycky vypadají tak, že je prostě nějaký výběh a nějaká konsolidace a nějaký zase, zase nějaký run up nahoru. Takže to by zatím se dělo, ale jak říkám, korekce prostě může přijít na těch 10,5 nebo na ten CME gap, takže uvidíme. Nicméně znáte mě, já jsem stále bullish, takže já si myslím, že my budeme konsolidovat ještě nějakou dobu tady v tom trouhelníku, pak bychom to mohli breaknout. Mimochodem, to vypadá, že ten trouhelník by měl končit někdy přesně na rozhraní srpna a září. Řekl bych, že do té doby zase uvidíme nějaký větší pohyb, ať už nahoru nebo dolů. Dolu. A takhle vždycky. Každopádně vidíte, že obvykle, ta cena se rozhodne jako dřív, než by dolezla úplně do kraje, do toho tzv. apexu, toho trouhelníku, to znamená zřejmě uvidíme ten pohyb někdy dřív. Chci ještě okomentovat pár věcí. Zlato se nám trošku zřítilo. Ono, víte, že vlastně breaklo to minulý all time high. Vystoupalo až někam na 2060 za unci. Teď se trošku jako zřítilo, ale pořád se nám drží. Vypadá to, že je to taky nějaká korekční struktura. Jak kdyby směrem na to minulý all time high, takže žádná hrůza, ale aby jsme teda zůstali ještě v kryptoměnách, tak dneska bláznivý Chainlink samozřejmě, 15,5 dolarů dokonce už, někdo už začíná na něho ukazovat tak jako pozor, tohle neskončí dobře, je to taková, taková Tesla kryptoměn bych řekl, nevím, nevím, jo, jestli chcete si tady vzít nějaký profity, což by bylo možná jako rozumný, vzhledem k tomu, že třeba já jsem to kupoval taky na 4 dolarech, já nevím, já to asi budu prostě držet, nebudu dělat nic, teď se mi s tím jako nějak spekulovat nechce. To je tak šílená věc, ten link tak přehypovaná, že člověk fakt jako nemůže vědět. To může stát prostě příští týden klidně 20 dolarů, protože vidíte to sami. Spousta lidí říká, hele, tam musí přijít nějaká korekce, to jako není možný, nicméně korekce tady teďka nějaká drobná byla a já mám pořád prostě pocit, že dokud je Bitcoin bullish a Bitcoin jde nahoru, tak oni ty altcoiny se částečně řídí jako s ním a nemusí si zažít žádnou velkou korekci, ale co já vím. Když jsme u těch altů, tak vy víte, že já jsem kupoval ještě Ren, ten mi taky v celku jako dělá radost, ale přátelé, upozorňuju, tohle jsou fakt jako spekulace, nechci nikoho jako tahat do žádných kozích bobků, jak by řekl Dan Steigerwald, dejte si na to pozor, já skutečně, tohle to pro mě nejsou nějaký jako mega hodly, který budu držet až za hrob, jo, to je prostě jenom bitcoin, vždycky si řekněte, jestli skutečně máte dost bitcoinů, respektive jestli máte naštosováno dost satů na to, abyste prostě divočili tady na těchto horských drahách typu jako Ren nebo cokoliv jiného z default. Chainlink, jo, to prostě, já si k těm projektům udržuju nějakou zdravou dávku skepse, jenom prostě, když vidím tyhle ty jako příležitosti jako investičně třeba jako rozmnožit Bitcoin nebo pomocí toho naštosovat nějaký saty, tak si to nechci nechat úplně ujít, ale buďte prosím vás opatrní. Neberte nic z toho, co já teď říkám jako investiční doporučení rozhodně. Nicméně, já myslím, že Bitcoin je velice jako v pohodě, zdravej, tady ta korekce na 11100 byla vlastně úplná pohoda a vidíte, že byla zase velice rychle vy koupená, mám prostě pocit, že je tam hlad kupovat, přichází spousta pozitivních zpráv, kterými si spolu projdeme na streamu. Takže ano, stream zase klasicky neděle 20.00, budu tam zase sám, takže to bude nějaký povídání, připravím si nějaký novinky, uděláme si takový jako zase Coin Espresso Live, to, co jsem tady dneska neprobral, jakože jsem v podstatě neprobral vůbec nic, kromě těch grafů. Nicméně, jak říkám, do konce týdne vyjde ještě jedno technický fundamentální video, takže se na něho těšte a my se potom teda uvidíme v neděli na streamu. Mějte se hezky, ahoj.